Ahoj a dobrý den vám všem, co sledujete profily Realitního týdne v sociálních sítích, ať je to LinkedIn, YouTube, Facebook nebo naše alfa sociální síť Instagram. Miro na obraze a právě jste svědky dalšího dílu Realitního podcastu Realitního týdne City. Dnešní host Klaudie Rojčík. Kocmanová. Ahoj Klaudie. Ahoj Miro, moc děkuji za pozvání. Jaká byla cesta z Brna? No dneska ku podivu v pohodě. D1 občas, ale ona nás hlavně směrem na Brno, teda habruje. Všichni chtějí do Brna, tak není divu, ale na Prahu je to v pohodě. Prima, budeme se bavit o tvé profesní cestě, jak jsi došla až k realitnímu prostředí, k realitnímu biznesu. Já vím, že jsi úspěšně vybudovala prémiové bankovnictví na Moravě. Ano, já jsem měla to obrovské štěstí a dostala jsem příležitost vybudovat private banking pro českou spořitelnu na Moravě, pět regionálních center. A jak už někdy ten osud zamíchá kartama, tak potom ještě jsem dostala příležitost, po 11 letech jsem pracovala v Tatrabance na vysoké manažerské pozici, no a pak mě potkal úraz a já jsem byla nucená se rozhodnout, jestli nadále budu pracovat 12 hodin denně a dojíždět brno Bratě. A nebo celý svůj život změním a postavím se k těm okolnostem, které mě potkali nějak jinak, a zařídím se nějak jinak. No a tak jsem šla do realit. Je ta realitní bublina o něco <laughs> složitější, tvrdší než ta finanční? Jak se to vezme? V té bance je rozdíl, že jsou nastaveny procesy, disciplína, je tam systém, řád. V těch realitách to může být, když si to nastavím a já jsem si to tak nastavila, a, nebo taky nemusí být a pak bohužel ten člověk jako je víc ve stresu, protože tam probíhá trošku takový a na to jsem zapomněl, na to jsem nezapomněl, takže e, může to být a nemusí. Mhm. Jaký si to udělá, kdo takový to má? jsou typy lidí, kteří přicházejí k financím a typy lidí, kteří přicházejí do realit rozdílný? To si úplně. Myslíš jako klienty? Nebo, uh, myslím, myslíš? Uh, myslím tím finanční zprostředkovatele, hypotékáře, uh, realitní zprostředkovatele je rozdíl v jejich mindsetu, když do toho biznesu vstupují? No, myslím si, že ten mindset je to nejklíčovější, protože když odcházíš z korporace a to podnikání zejména v těchto dvou profesích, profesích které nejsou úplně nemají úplně pozitivní renomé, tak ten je velmi klíčový ten mindset, ale nedokáže nebo nemyslím si, že, uh, že jsou jiní, uh, to úplně ne, bych si netroufla říct. Uhum. A byla ty si sama něčím překvapená, když si se pustila do reality? Byla jsem překvapená. Na jedné straně jsem byla velmi překvapená tím, co všechno ten realitní makléř musí všechno pojmout sám jako osoba za sebe, protože tím, že já jsem pracovala na vysoké manažerské pozici už potom, tak já jsem na všechno měla lidi a na všechno jsem měla tým a na najednou celou tu exekutivu jsem si musela zpracovávat. Je. A byla jsem velmi milá překvapená skutečně, co i všechno ten realitní makléř by měl umět. To znamená, to není jenom odborná expertíza, ale i ty soft skills, ty uh, měkké dovednosti. Takže ano, to překvapení bylo. Uh -huh. uh, co se týče míry náročnosti dovedností a zdroje informací, a co se týče charakteru lidí, s kterými se potkávala. A tak to je zase rozdíl, jestli máš na mysli uh, uvnitř v tom biznisu, to znamená kolegy, uvnitř, kolegyně, anebo klienty. Uh, tak je to samozřejmě tak jako v ostatních profesích, myslím si, že realitní trh uh, není v ničem jiný, prostě potkáš profíky a potkáš profíky menší. Uh -huh. Uhum. Pamatuješ na svoji první realitní zakázku? No jasně, že si ji pamatuju. První realitní zakázka přišla po dvou měsících, kdy jsem byla v realitách a docela to byla výzva, vzhledem k tomu, že to byl pozemek, který byl vlastně v industriální části, kde byly firmy, stavební firmy, komerční nemovitosti, nebyla to klasická parcela a ta mě naučila hodně, že opravdu nestačí vyvěsit inzerát a čekat a na základě toho já jsem si zpracovala i svůj systém pro úspěšný prodej, kdy opravdu proaktivně toho kupce hledám a jenom nečekám, až mi někdo zavolá na inzerát. Uhum. Takže to pasivní vyvěšení inzerátu na S-realitách a pak tedy to koukám, jestli mám nějaký nepřijatý hovor, nepřicházelo v úvahu? Absolutně ne. V tomto případě absolutně ne, protože ten pozemek byl velmi specifický a musela jsem si skutečně najít toho kupujícího. A nakonec jsem samozřejmě ano našla stavební firmu, která si tam udělala halu a sklad. Kde ty nejčastěji náboruješ zakázky? V kterém prostředí? No, já jsem si zpracovala, když jsem šla do realit, tak ono je to tak, že rozdíl byl, že v té bance ti ti klienti sami chodí. A já jsem velmi brzy pochopila, že si musím zpracovat systém na toky, odkud mi ti klienti budou chodit. To znamená, že já, protože jsem absolvovala studený telefonáty v devadesátkách jako bankéř ještě a tenkrát jsem dokonce byla na nějakém školení ve Vídni a řekla jsem si, že nechci být realitní makléřka z devadesátek, takže tuhle Tenhle tok kanálu jsem odsunula a tím pádem jsem si zpracovala ty cesty, jak offline, tak online. A troufám si tvrdit, že dneska mi chodí klienti jak ze sociálních sítí, tak z offlineu na doporučení, ale i z cest, které bych vůbec vlastně nečekala, že ten klient mi přijde. Uhum. A co ti funguje víc, ten offline nebo ten digitál? No, to je docela jako vtipný. Já jsem dlouhou dobu, nebo když jsem pracovala v bance, tak sociální sítě byly pro mě z prostý slovo. A pak jsem pochopila, jaká je to vlastně Obrovská výhoda a velká pomoc, takže jsem si to tady celý jakoby, eh, přepracovala. A dneska paradoxně já mám skutečně valnou většinu klientů ze sítí a z doporučení. Uh -huh. uh, co v těch sítích všechno děláš za aktivity, aby ti fungovaly? Nebo ještě se zeptám, fungovaly ti od samého začátku, nebo tomu taky chtělo nechat čas? Víš, Miro, já jsem zvyklá, když něco dělám, tak dělám pořádně a prvně se začnu vzdělávat, protože rozhodně o tom to je a já jsem sociálním sítím vůbec nerozuměla. Takže jsem začala chodit po různých školeních, potom jsem si koupila nějaký online kurzy ze zahraničí, jak teda ty sociální sítě můžu využívat ve svůj prospěch a v podstatě mám tam takový tři pilíře. Protože my realitní makléřky nebo i makléři jednak budujeme svou značku, a to můžeme dělat na sítích. Jednak vlastně prodáváme svou službu a tím pádem přidanou hodnotu, kterou přinášíme klientům. No a za třetí prodáváme nemovitost, kterou nám svěřili ti klienti do prodeje. A tyhle tři pilíře, když vlastně na to máš systém a konzistentně, pravidelně mluvím o tom, jak to dělám, proč to dělám, tak vlastně všechny tři pilíře mi přináší klienty. Mhm. Ale děláš něco navíc v těch sociálních sítích? Máš nějaký oblíbený formát, který by si doporučila kontentu? Prosím tě, je to tak, že vždycky se zajímám, co je trendy. Hmm. A, tak teď například běží krátký Reelska do pár sekund, což pro mě je pekelný problém, protože vyjádřit se do pár sekund, to je docela jako výzva a umění, ale zajímám se samozřejmě o to, co zrovna v tuto chvíli ten algoritmus má rád jako největší rozsah. A na to vždycky vlastně si naplánuju tu strategii toho publikačního plánu na další měsíc. Hmm, takže ty máš redakční plán? Kde máš jasně rozdělený i v který dny, hodiny. Budeš publikovat, jestli to bude Reelsko, Přesně. jestli to bude video nebo jestli no. to bude fotografie? No, trošku se asi zasněš, Já jsem trošku postižená tou bankou, takže na všechno <laughs> mám strategii, vždycky vím, kam jdu a hlavně plány, že jo, a pak ty plány si přenáším v akční kroky. Takže ano, máš pravdu, já vždycky v tom mám systém a prostě jeden den v tom měsíci věnuju publikačnímu plánu a tam mám vždycky naplánováno, co ten příští měsíc vlastně hmm. na těch sítích poběží. A kdy? A která z těch sociálních sítí momentálně tobě nese nejvíc biznesu? Dneska mi nejvíc biznesu nese Facebook. Na druhé straně dlouhodobě historicky jediná síť, kterou jsem měla, je, byla LinkedIn, protože to je trošku jiná síť. Síť profesní, takže tam jsem byla i jako bankéř. A ten Facebook je propojený s tím Instagramem, ale nejvíc klientů mi přichází z Facebooku. Mm -hmm je v digitálu nějaká slepá cesta, kterou by se nám skláhala, kterou jsem se vydala, ono to bylo očekávání, ale nezafungovalo. No, myslím si, že jako slepou cestu, já jsem na začátku dělala to, že jsem vlastně se inspirovala tím, že jsem vyhodila jenom pouhý inzerát a pouhou nabídku nemovitosti, kterou nabízím. A to není cesta. Uhum. To není cesta, protože ty potřebuješ toho klienta zaujmout. A je velký rozdíl, když tam napíšu: Nabízím luxusní byt 2KK ve městě, anebo když nabízím životní styl v tom bytě a v té lokalitě, aby to toho klienta zaujalo. Takže ono je velký i rozdíl, ta prodejní komunikace, jakým způsobem budu vlastně prodávat svou značku, svou přidanou hodnotu, ale i tu nemovitost, kterou prodávám. Mhm. Co se týče offlineu, v těch offlineových aktivitách, tak používáš nějaký billboardy nebo tisk lokální? Billboardy nepoužívám, vlastně lokální tisk taky ne. Já jsem hodně vztahová a mám rada lidi. A hodně se vykecávám, takže já spíše se setkávám na různých setkáních vlastně s klienty a u mě je to spíše o tom povídání a o těch rozhovorech. Billboard nemám. Nebo kino, reklama? Do toho jsem taky ještě nedospěla. <laughs> Ale není to o tom. Já si spíš vždycky vyhodnotím, co mi ta určitá reklama má dát dál. U mě funguje. Hmm. Takže u mě musí fungovat ta ekonomika. Pokud do něčeho investuju peníze, tak samozřejmě ano, potřebuji vědět nějaký predikce, co mi to přinese. V tvém marketingovém mixu jsou také podcasty. Ty jsi úspěšná podcasterka. Co si slibuješ od podcastu? Má ti podcast přinést zájem o reality, které nabízíš, anebo tím edukuješ trh kolegy, kolegyně? tak nevím, jestli úspěšná, já se cítím za velkou začátečníci, ale hrozně mě to baví. A podcasty v rámci projektu Reality v sukních, můj cíl je spíše podporovat ženy, které pracují v realitách, protože je spousta žen, které jsou velmi šikovné a v těch realitách hodně toho dokázaly, ale nejsou vidět. Takže tento podcast já čistě cíluju na tyto ženy a jejich podporu. A je to podcast spojený i s osobním rozvojem. Není to jenom o, rozho o rozhovorech, je to prostě propojeno s všechno se vším. Jo, tak teď jsem tady diskriminovaný. Jak to? <laughs> Dámy, vy jste si udělali svůj osobní klub. Jo. Ale tak já chápu, že ta energie dám v realitách je o poznání jinší než pánů v realitách. No ale tohle je jako docela zajímavý. Vůbec nejsi diskriminovaný, ale ta moje první myšlenka byla a tím, že já jsem pracovala v mužském světě, tak já naopak si myslím, že my ženy spoustu dobrých věcí od mužů se můžeme učit. A ty muži mají tamto rácio, umí zpracovat ten business plán, jsou akční, oni prostě jako, když se rozhodnou něco dělat, tak jdou a udělají to. A my ženy tam máme ty až a furt o něčem přemýšlíme a až budu umět toto a toto, to a je to trošku jako jiný, ale zároveň umíme používat tu intuici a troufám si říct, že máme vyvinutou tu emoční inteligenci a tu empatii. No a tohle, když se jako propojí dohromady, tak si myslím, že to je ideální kombinace. A mně se často vstávalo, když jsem přišla na školení, všude samý chlapy. Na konferenci, panelovka, všude samý chlapy. Ty ženský vždycky tak jako v rohu, pár se krčily a já jsem si říkala, tak já jsem měla to obrovské štěstí na to vzdělání v bance i na propojení mužského s ženským světem, tak možná je dobrý i těm, že nám v realitách ukázat, abychom byli vidět i my a podporovat je v tom. My se v realitním týdnu snažíme podporovat dámy v realitách. Jak si hovořila o těch konferencích a těch panelových diskuzích, ono není vůbec jednoduché dámy přesvědčit, aby ten svůj úspěch šli odprezentovat. Ano. Jste velmi skromné. Úspěchy Přesný. máte velké, ale o poznání jste skromnější než ty pánové. Souhlasím. Souhlasím, že ty ženy mají za sebou ty činy a proto vznikl projekt Reality v sukních, aby tam bylo to sebe vědomí, aby oni uměli a vážili si své hodnoty. A pokud se vzdělávají, tak ty dovednosti mají, a pak je dobré, aby se o nich vědělo. Uhum. Tak, a teď jsme tady vlastně nadšetli kapitolu, tvojí další, osobní rozvoj, mentoring, mentees. Mentoruješ realitní profesionálky, realitní makléřsky uh, u vás v Brně. Uh, sleduješ jejich uh, progres? No jasně, já to úplně miluju. Teď mám třeba jednu realitní makléřku, teda ona byla finanční poradkyně a chtěla začít dělat reality. A teď prodala svůj byt a zítra ho předává svůj první byt. Takže ano, sleduju jejich úspěchy a úplně to miluju, když vím, že vlastně díky mému tréninku se opravdu do těch realit pustila a zároveň, že jsme nastavili ten systém, že se v tom cítí dobře a že už bude předávat první byt. Tak to mám vždycky úplně husi. Co dámy potřebují za impuls, aby se rozhodly být úspěšnými v realitách? Já si myslím, že to je přesně ta odvaha, že ty ženy už mají tu přidanou hodnotu, už jsou jedinečné a je to přesně o tom, aby si to jenom uvědomili a nebáli se toho. To znamená, že to sebevědomí je absolutně u těch žen klíčový. Pracují ženy za větší provize než muži? Myslím si, že jak kdy. Asi je to individuální u každé, ale nemyslím si, že by třeba pracovali za nižší provize. Je pro ně těžší obhájit si svůj provize? To je taky dobrá otázka. Já vždycky říkám a často to se svýma klientkama řeším a vždycky říkám, ty si ale nepřipravuj obhajobu své provize, hmm. ty si připrav to, co budeš pro klienta dělat. Co bude obsahovat transparentně vlastně tvoje provize, jakým způsobem e, tu nemovitost prodáš a co to všechno obnáší, ale neobhajuj svůj provizi. Proč je tam tolik, kolik je? Uhum. Prostě, e, když jdeš ke kadeřnici, tak taky přece nesmluváš s kadeřnicí, aby třeba tenhle pramínek ti udělala, nevím, v rámci melíru žlutější, modřejší a bude to stát míň. Tak e, je to služba jako každá jiná. Máš nastavenou minimální provizi? Já ano, já mám nastavenou minimální provizi pro ode, podo, odečtení nákladu 80 tisíc. Ale je potřeba podotknout, že i těch 80 tisíc, že to může trvat ten obchod několik měsíců. Takže když se to rozpočítá třeba na čtyři měsíce, tak ta částka je jiná. Já si myslím, že to je to, co ti klienti potřebují slyšet, protože oni někdy slyší o těch realitních makléřů ty mega částky, ale neslyší už, co je zatím, že to je vlastně za několik měsíců a že jsou v tom Náklady. A to je ta transparentnost, kterou ten klient by měl slyšet. Z ty náklady jsou na nějaký realizační tým, na právní e, servis, samozřejmě jsou tam náklady e, tvoje osobní, nějaká no. režie na kancelář a tak dále. E, Klaudé, jak ty máš velký realizační tým k realitní zakázce? Tak e, já samozřejmě razím heslo, že každý má dělat to, co umí. Takže já rozhodně nejsem realitní makléř, který by tam běhal s mobilem a něco fotil. To znamená, že ano, já mám svou uh, homestagerku, mám fotografa, mám, mám vlastně. Uh, Tým na točení, prezentaci. To záleží na tom, co na té zakázce dělám. Jo, každá ta zakázka vyžaduje jinou prezentaci a podle toho já si vždycky vlastně poskládám ten tým. Ten tým vždycky dostane dopředu přesně scénář, na čem postavíme prodej, protože já už mám zpracovanou vlastně tu zakázku, jakým způsobem se bude prodávat. Uh -huh. uh, jaký jsou výdaje do takového týmu? No, jsou. Tak je to několik desítek tisíc, jo? to záleží samozřejmě na nemovitosti, když je to velký dům, tak to je právě to, co ten klient kolikrát si říká, to jsou takové blbosti, to není potřeba. Hmm. No ono je to potřeba, protože aby ten klient, ten kupující se tam viděl a uměl se vžít do toho, že tam bude žít, tak je potřeba vlastně to připravit tu zakázku tím způsobem, takže skutečně to jde do několik desítek tisíc, někdy se to vyšplhá i přes to. Hmm. Rozlišuješ na jaký typ nemovitosti, jak velký marketing použiješ, do jak velkého marketingu investuješ? Nemám to dané paušálně. Já jsem hodně individualista, to znamená, že já potřebuju tu, tu nemovitost vidět, potřebuju si nastudovat to okolí a potom teprve vím, na čem postavím ten prodej a potom dělám ekonomiku zakázky. Mm -hmm. Ekonomika zakázky je poměrně klíčová věc, pokud uh, realitní profesionál vůbec chce na trhu nějakým způsobem přežít a uživit se. Uh, jaký jsou slabé místa ekonomiky realitní zakázky? U většiny. Ty máš přehled přes, nejenom u sebe, ale mentruješ kolegyně, mm -hmm. čili víš, kde jsou takové ty mylné představy a uh, no. co by si nám řekla, hele, tady bacha, počítejte to lépe já vnímám jako ekonomiku zakázky. Když je ta zakázka třeba daleko, tak vždycky říkám, a teď jsem to zrovna minulý týden řešila s jednou mentý, když jsme připravovali ekonomiku zakázky. A vždycky jsem říkala, spočítej si, kolik to bude kilometrů. Představ si, že to třeba budeš prodávat x měsíců a to znamená pohonné hmoty i když si zrealizuješ uh, a budeš si organizovat ty prohlídky, tak přesto se může stát, že tady tato položka se ti výrazně vlastně navýší, aniž by si s ní počítala. Takže tam je opravdu nějaká, nějaká jakoby predikce a potom je nějaká pravděpodobnost, co kdyby. A proto já mám ten systém uh, zpracovaný uh, jakoby svodku v několika oblastech. Klaudia, jsi nesmírně inspirativní žena. Uh, kom ty sama se vohlížíš v realitách, zkáš, ten dobře pracuje, takhle bych chtěla taky. Máš vzory? Jasně. Mně třeba neříkám, že tak bych chtěla pracovat, ale líbí se mi třeba styl Ondry Černovickýho. Ten kluk mě baví, baví mě tím, že má svůj styl. Já mám zase svůj styl, ale já se hodně inspiruju v zahraničí. Musím říct, že baví mě třeba Tracy Tutor, teď třeba na Netflixu, úplně super seriál, jedna francouz rodina, nevím, jestli jsi to viděl, má rodinou realitní kancelář v Paříži, uhum. A to je něco jako neuvěřitelného. To i jak oni mají postavené ty prohlídky, že začínáš highlightem, pak vlastně jedeš, jedeš by tu prohlídku, končíš highlightem, že jak to mají jako propracovaný, tak myslím, že se to jmenuje rodinná firma, vřele doporučuju. Takže já, já si jako tahám tu inspiraci vodevšat. Mm -hmm. A, a proti klát jsou tady lidi nebo praktiky někoho, který tě štvou na realitním trhu? S a... jsi třeba sama setkala a se, mm. tohle na. Mm, tak uh, takhle, já asi jsem člověk, uh, víceméně bych řekla, že mým věku já už spoustu věcí beru s nadhledem a můžu se tomu jako jenom zasmát. Asi ani by nebylo fér, abych někoho jmenovala a tomu se vždycky buď mávnu rukou, nebo se tomu zasměju a tak říkám, jo, tak je to každýho styl, každý si nějak buduje svou značku a pokud tomu člověku to dává smysl a tímto způsobem si myslí, že ty klienty získá a získává je, tak proč ne? To je hmm. prostě každýho cesta. Karma karma. Jo, příklad. Zrovna včera večer na mě blikl, někdo tam představoval novou pobočku realitní kanceláře. Krásný místo, hezký, hledali realitní makléře do té pobočky. No, a ten klučina prostě v žabkách, v tričku, v kraťasách. Tak nějaký standardy, asi dreskot. Ale jak říkám, to je každýho věc. Hmm. No. Ano, s dresscodem je to dneska složitější, ta kravata už asi dneska není úplně s tím co za, co za, záříš, ale uh, nějakou úctivost vůči svýmu partnerovi biznisovýmu, tak to určitě chce. V realitách, ve financích jste na tom, na, s tím zžitý. V tomhle počasí a dneska je nějakých 30 stupňů, my jsme museli nosit punčocháče. Hmm. Pance. Takže já bych mohla vyprávět, a ano, dneska už punčocháče nenosím, ale nějaký určitý dreskot si držím. Klaudia, uh -huh. uh, já na tebe ještě prozradím, ono je to trošku určitě je to k tomu blízké, ty také provozuješ 100 dolů. Ano. S láskou jsi vybudovala jedno krásné místo na Vysočině. Ano. Pověs nám ta pohnutka. Trošku mám husinu, jak o tom mluvíš, protože to je takový naše dítko a je to vlastně na té stodole já jsem se naučila a hodně jsem se učila, jak dělat sociální sítě. A musím říct, že to je velká srdcová záležitost naše, protože to měla být původně chaloupka, kde spolu se, stá se stárneme s mým mužem. Nakonec je z toho business plán, kde jsou vlastně jednak pobyty, ale i svatby. A řekla bych, že to byla velká škola pro mě, podnikatelská, a já jsem nesmírně přešťastná vždycky, když ty klienti odsud odjíždí a je vidět, že si to tam užili, že byli spokojení. Tak to, je, to mě vlastně naučilo, že ten biznis se dá dělat. Nejdříve srdíčkem a pak samozřejmě přijdou ty finance, protože všichni máme nějaké závazky finanční. Já mám ráda hezký věci, já samozřejmě ráda jezdím na dovolenou. Prostě ty finance jsou k tomu potřeba a jsou určitým prostředkem ke svobodě. Ale primárně to nebylo o tom, vyděláme na tom prachy. Hmm. Stodolu provozuješ už kolikátým rokem? No třetím vlastně, ano. Včera bylo výročí, včera tam, včera bylo výročí první svatby na Stodole a třetí rok vlastně. E, gratuluju, říká se, že biznis se ve třetím roce láme. Hmm. E, budeš upravovat hmm. nějaký svůj business plán, přijde s nějakou další rozvahou nebo využití Stodoly o něco rozšíříš? Hele, tak to si docela jako trefil, teda to je až neuvěřitelný. Ano, Plánuju tam, plánuju tam, samozřejmě rozšířit ty aktivity, plánuju tam nějaký workshopy pro realitní makléřky, aby jsme spojili příjemné s užitečným, protože je tam fantastická energie a to si ještě zatím jako... Nechám pod pokličkou. Hele, teď, teď, když bych, já chtěl si nějakou stodolu sprovoznit, nějaký statek, čeho bych se měl vyvarovat? No. Asi u toho nákupu. No. Takové nemovitosti. Měl by se takhle: my, když jsme ji kupovali, tak já vždycky říkám: na jedné straně je strašně důležitý ta intuice, když tam hmm. přijdeš a něco ti říká, tohle je blbě, tak já už dneska velmi dobře vím, že je dobrý do toho nejít. Ale hned za tou intuicí tam musí být čísla a musí ti to dávat smysl ekonomicky. Takže vyvarovat se toho, že když tam jsou signály, že tohle jako fakt nebude dobrý, tak ono to bohužel ve finále se pak potvrdí. Takže tohle se určitě jako vyvarovat. No a pak samozřejmě, když jsme dělali tender na stavební firmy a řemeslníky, to je ale na jiný podcast. No, nech bejt, no, se tady taky často bavíme uh, o nákupu nemovitosti v nějakém stavu a uh, té rychlé renovaci a mm. pak uh, znovu prodeji. Někdo k tomu používá to strašné slovo flipování. Mm. Uh, tak uh, se ty náklady na ty stavební firmy a na tu kvalitu jejich práce a rychlost uh, sakra počítají. Uh, když jste vybírali stavební firmu, tak jasně, dejme tomu ta intuice, s jakým protějškem se setkám, jednám, jaké mě přistupují, jaký mají uh, reference. Co ještě bychom si měli ohlídat? Ty, je, ty reference jsou velmi klíčové. Já bych řekla, že dneska naštěstí. My máme vlastně dneska úžasnou dobu, protože všechno si můžeš ověřit na internetu. <kly> a co není na internetu, tak když tam má ty klienty, tak já dneska nemám problém zvednout telefon a zavolat tomu klientovi. Dobrý den, přečetla jsem si, pracoval jste s touhle firmou, jak jste byl spokojený. A tohle je obrovská výhoda. Takže <kly> já si myslím, že jedna věc je, když si tu referenci přečteš, ale úhel pohledu toho člověka, který, který tu referenci četl, ještě neznamená, že to bude vyhovovat tobě. Hmm. Takže ověřovat, ověřovat, ověřovat. Hmm. Uh, náklady na rekonstrukci tvé stodoly byly v rámci rozpočtu, v odhadu nebo se postupně o něco... Ty jsi, jsi usmíval, uznám, Hele, se Ale Já se usmívám, protože... Uh, o něco já... se navyšovali. Ne, no tak já bych chtěla vidět kde komu se rekonstrukce v rámci rozpočtu povedla. Mm. Jo, Já neznám takovou nemovitost. Mm. Takhle, když to vošidíš, tu stavbu, tak ona se možná jako povede. Ale víš, jak to je, vždycky se něco vyvrbí. Ta rekonstrukce byla plánovaná na rok mm. a prodloužilo se to na tři roky, protože covid. Mm. Jasně. To jsme nedostali řemeslí. Černá káná. labuť. Mm. Mm. si nikdo, nikdo nepočítal. Uh. Klaudie, ještě uvažuješ o nějakém dalším svém biznesu, jak si činorodá. E, v realitách úspěšná, úspěšně mentoruješ kolegyně, úspěšně provozuješ s velkým odhodláním energií a vytrvalostí to e, stodolu. Co ještě by tam takhle mohlo být? No, e, momentálně e, něco mám v hlavě, ale za. No trve, je to tam. Ale jenom drobného bych řekla, že něco jako rozvinu více, ale na druhé straně já mám dvě vnoučata a moje děti mi vyrostly ani nevím jak. A řekla bych, že pro mě už ten úspěch je trošku něco jiného, než to bylo pro mě ve 30 letech. Uhum. Já už to mám dneska tak, že pro mě je úspěch zaprvé, abych byla zdravá a byla fit. Za druhé, rodina a vztahy. To je pro mě absolutně klíčové, já jsem velmi vztahová. Za třetí, abych mohla se učit, protože osobní rozvoj je moje celoživotní vášeň. To znamená, abych mohla růst a učit se. A potom přichází samozřejmě ten biznis. A paradoxně, ačkoliv ty peníze <coughs> mám na posledním místě, tak to víš, že chci, aby přišly i ty peníze, aby prostě jsem měla tu svobodu rozhodování, co kdy, jak, kde ale takhle to mám postavený už. A ještě jenom, aby jsme si dělali obrázek o tom, jak úspěšná žena v realitách tady sedí, jaký máš handicap na golfu? No hele, dneska jsem na nějakých <laughs> 23 a zrovna v sobotu mi říkal můj muž, ty bys měla jít na turnaj, protože my hrajeme Jámkovku vždycky no. spolu. A když prostě jak, se to, jak bych to řekla, aby z toho nebyl, jako, když prostě jako vyhraju, tak on vždycky říká, tebe já pošlu na turnaj, to je nespravedlivý. Takže eh, myslím, že mám nějakých 23 něco, já to ani moc nesleduju. Já, já miluju golf. Mhm. A golf je úplně neuvěřitelný. A to ani nezačínám o tom mluvit, protože to je na další čtyři podcasty golf. Ale ten golf ti do toho osobního rozvoje dá tolik věcí. A, a musím říct, že hodně jsem se tam jakoby naučila i z pohledu práce s mindsetem, takže jo, golf to je moje velká vášeň. Jak se dostala ke golfu? Prosím tě, to už je strašně dávno. Já myslím, že ještě když jsem pracovala v Bance, tak jednou jeden náš klient pořádal na Karlštejně nějakou akci. Jo, to byla akce Audi, si pamatuju. Ano. A já jsem tam šla tenkrát jenom jako čutat prostě nic na akademii, no a pak jsem úplně se jako zbláznila do golfu a, a dneska to, to je prostě, to je moje. Jsou to krásně propojené nádoby. Hmm. Zajména s tím osobním rozvojem a to si fakt někdy můžeme jako povykládat, jo, že v tom golfu je to tak, že musíš být hlavou tady a teď. A když nejsi hlavou tady a teď, tak prostě to nefunguje. Jo? A nejde ti to ta hra. A já to vždycky jako na sobě poznám. A stejně tak je to v práci. Když nejsi hlavou a teď, tady a teď a snažíš se, snaží se být multifunkční a dělat pět věcí na jednou, no tak nic neuděláš pořádně. Počkej, ale multitask svého času bylo uh, populární téma. No ano, bylo. I já jsem vždycky říkala, to já jsem žena neomezených možností, já zvládnu pět věcí na jednou. No, ale potom mě to docela doběhlo a pak jsem jako pochopila a postupně jsem začala zjišťovat, že ono to tak není, že to je pravej opak a že je opravdu dobrý být prostě v tu chvíli na tom místě a to mě právě naučil golf. A já, víš co, já nechodím na driving, já prostě netrénuju, já, já si chodím zahrát pro radost a miluju to, ale vím, že když mě něco trápí a nedokážu to tady vypnout, tak hraju tušku. Hmm. ale když jsem tady a teď tak jasně já nehraju jako profik to bych tady neseděla, že jo, to bych byla úplně někde jinde tak já bych ti tahal bagy no, <laughs> ale prostě zahraju si pro radost a vím, že to jako lítá a mám z toho jako, je to prostě boží no, ale ta hlavička makovička funguje všude mm -hmm. uh, Klaudie, co by si na závěr našeho uh, příjemného rozhovoru uh, vzkázala realitnímu prostředí? Tak já s dovolením to trošku jako zúžím, jako zakladatelka projektu Reality v sukních, bych chtěla vzkázat ženám, aby neřešili až paky, aby věřili sami sobě ve své schopnosti, protože pokud se vzdělávají, tak už tu přidanou hodnotu mají a aby vždycky měli vizi a strategii, protože vize bez strategie je noční můra, jednou někde mi někdo řekl, a potom, aby ty Informace, které získávají na těch školeních, tak aby se snažili přetavit vlastně v návyky a pak v dovednosti, protože teprve potom to začne fungovat. Ale především to chce víru sama v sebe. Říká dnešní host Klaudie Rojčík Kocmanová, realitní profesionálka, provozovatelka Stodoly, vášňová golfistka a také sledujte stránky Klaudie s rozvrhem jejího mentorovacího programu pro ženy Reality v sukních. Klaudie, já tě moc krát děkuji za tvoji návštěvu. Já si nesmírně vážím pozvání a děkuju. Bylo mi velkým potěšením. Díky za fajn rozhovor. Uh, vážení, loučíme se s Klaudí, loučí se s vámi i Miro. Sledujte uh, naše další díly podcastu Realitní týden City, jak na YouTube kanále, tak také na Spotify. Uh, těším se s vámi. Váš Miro.